Tudí. Točím. Ty. Tudí. Nezavdej mě. Jo, ty jsi zase posrala ty celé video. Jak sere? Ještě na dvě. Ty natočíš to? Boom. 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 Kecap. Ty to furt meleš. Píčo, zále s tím bičíkem. Nech to mám pak ukazovat učitelce, ty vole, co? Píčo, zále s tím bičíkem. Klusej. Ne, ty zeny. No, já bych ti dala, ty. Napadlo mě. Domů. Domů běž. Ty ne, kurva. Konec? Konec? Ne.